Jo, až to bude vypadat takhle, ty vole. S Petrem jsme minulý rok strávili týden v Norském národním parku. A protože tahle túra měla evidentní úspěch, rozhodli jsme se do toho jít zase. Není totiž nic lepšího, než si najít nějaký náročný místo, ideálně takový, aby tam pršelo každý den, nebyla tam možnost se pořádně najíst ani vyspat a utratit za to většinu našich úspor. Proč zrovna Skotsko? Náročný terén, déšť, whisky, chlapy v sukních. Tohle prostě nejde vynechat. Teď už zbývá jenom vyčistit místo na disku a sehnat nosiče báglů. Čau. Tohle je Iman, náš kámoš. Cvičí, hraje fotbal a přírodu viděl zatím jenom v dokumentech. V Česku prostě nenajdete lepšího adepta na túru. Kámo, můžeš mi říct, proč ten králík tam má balón, ty vole? Ten nadělej fotbalista, vole. To je jako abortuje, nebo co? Příprava může začít. Nejdůležitější ze všeho je zvolit správnou strategii. Tati, nejste takový andílek, co? Zbalit si dostatek jídla. Nakoupit jenom to nejpotřebnější vybavení. A jde se na to. Z předchozích zkušeností jsme usoudili, že nejlepší je plánovat cestu na maximálně 2 dny dopředu. Po příjezdu do Aviemor vybrakujeme místní večerku a vydáme se k jezeru, jehož jméno do dneška neumíme vyslovit. Tam strávíme první noc. Pak se pomocí našeho orientačního smyslu prodereme skrz les a zamíříme k lyžařskému centru, kde je podle všeho i restaurace. Pak už nás čeká jenom menší převýšení a přespíme u jezera Loch Avon. Mám krosnu, která je velká, jak to máš. My jsme se setkali s dalším rasistickým problémem. Frajer mě zul a myslel si, že mám bombu v botech. Bylo to velice příjemné. Vyšpinil jsem si bílý ponožky, protože tak neskontroloval podrážky dement, ty vole. Co to je, ty? To je ochrana, ty vole. Kdybych chtěl, tak můžu tady všechny kabum. Pak ho si Tomáš jako fotí. Ten tady natáčí. Ale to je... Samonafukovací karimat. Samonafukovací. Ale už jsme 90 let. Máš trochu mokrou. Super. Nemáme ještě Tady věci. hlchomů. A máme tady veverky. Jo, to je. Asi na štítě uděláme kuře.
Přesadlo. No, tak teď jsme tak nějak na půli cesty do Národního parku a utábořili jsme se u jezera a je to tady fakt pěkný, jako fakt jsem nečekal, že to tady bude takhle vypadat. Jsme nasedli do vlaku, který jsme přijeli do Aviemoreu, kde jsme narazili na super obchod a koupili tam tady tu bombu. A měli tam takovou super akci, že koupíte jedno a dostanete druhý zdarma. Takže jsme koupili další flašky. Pěkný slevy. Že to bude takováhle pěkná příroda, ty vole. Jako ty mušky, ty nás trošku jako drtěj, ale nějak zvládne. A dneska v noci už zkoušíme aspoň nový vybavení, který jsme nakoupili na výstavě, kde jsme s Petrem pracovali. Ahoj Prémo. Takže jsme si tam koupili nový stan. Je tady fakt pěkný počasí. Jsme nečekali, protože když jsme přilítali, tak nic moc teda ze zhora. Jsme počítali s stancem každý den. Ale ku podivu docela pěkný počasí, takže snad to vydrží. Tuhle scénu si dobře zapamatujte. Pro jistotu si ji přehrajeme znova. Snad to vydrží a uvidíme, co nám zítřek přinese. Tak je druhý den ráno a právě začalo to pravý skotský počasí, na který jsme se tak těšili. Ale je to super. Jo, kurva, mám řekl, stal, že někam nejdu. Už jdu. Nedal jsem bundu. Pecka. Jde. Slušný řece, kde si můžeme napustit píťo. A doufám, že z toho nic nechytí. Užíváme si náš výstup. Teďka jdeme po nějakých serpentínách nahoru a ještě, že jsme potkali dvě milé slečny, který nám, volím kolem 60 a fotili tam. Ale jako věděli kam a frérka nám ukázala na mobilu, který je lepší, než máme všichni tři dohromady. Nám ukázala mapu a kam máme jít. Takže pohoda. Hned po tomhle týdnu bych si dal 2 týdny na Bali. Taky. Snad to vydrží. Pozdrav mámu. Ty vole, je ty. Takže konečně jsme vyrazili do civilizace. Teď jsme v té horská bouda. Ale je to tady docela pěkný. Dáme si asi něco k jídlu nebo spíš k pití, nějaký kapčo nebo tak. Tak jsem zvědavý, kolik to bude stát. Ale jako bylo to docela krpát. Nezdálo se to.
Jsme trošku mokrý. Chceš to říct? Cože neví, co říct. Myslím si, že nemusíme jít ani k moři, vody je to úplně stejně. Vody, ano. Kámo, za to se vyšla. Už to odpadává. Slabý články. Drží Musíš to protáhnout, chceš si pomoct? křeč dost hra. Dobrý už je. Snad to vydrží. Kopec hodně prudký a jako ušlo se to, ale už to nevím. Ale nejsem, ale co mi zbývá? Jsme fit. Jsme fit! Jutrem! Po našem výšlapu jsme unavený, ale pořád nás neopouští pozitivní energie. Ale už se vyjasňuje. Teďka je asi nejhezčí počasí tohohle dne. Tak já se chci opálit, že jo? Ne asi. Já jsem se trochu taky opálil, takže jo. Ahoj Nikola, ahoj Alice. To byste si nestíhli. Ale jasně, že máme. Máme Ale- dva povedených záběrů. Ty vole! Lepší počasí. Neexistuje vítr. Snad to vydrží. Dobrý, Pořádně to baví. ukaž, co nás čeká. No, to nejde vidět. Už se mi mlží kamera. Když opadla mlha, konečně jsme viděli, jak Skotsko vypadá. Zůstala botama. To je přece taková ta past, na kterou já čekám tady. So built to me.
ze všeho. Tak jsme dorazili k jezeru. Nakonec to nebylo tak hrozný až na to počasí, ale s tím už jsme tak nějak počítali. Cestou jsme se ztratili jenom 3krát a to, že jsme zapomněli balon ve vlaku, s tím už jsme se nějak smířili. Málem si věci, jedu domů. Jako u moře. Jo. Severního moře, vole. Se nám tady ohřívají ty krevety. Tam 30 stupňů ve stínu. Máme tady pláž. A ta pára, co mi jde od držky, tak to je... tak... Doutník. Jo, to je doutník. No, už to nejde. Já ti to připálím. Pojď. Dělej. Nebyle, vole! Roll another. Yeah. Oh, la da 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 da. La da da. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Yeah. Ne, to je super. Přiložíš nebo složíš? Kolik jsem dal? Litr? Litr. Můžu to zkusit. Ty vole, bojíš se toho, tak se mi líbí. Nebojím se to. Už nevím, co dělat. Tato úžasná šťáva, nebo co to je ukradená, nebo vypůjčená z restaurace. No, kdo by čekal, že budeme tady ležet ve stanu na pláži, cucat omáčku a hrát pokr. No i když vlastně jsme to asi čekali. Potom, co Iman prohrál veškerý své úspory v pokru, jsme usoudili, že je ten pravý čas jít spát. Příště už to nebude tak snadný. Čeká nás ta nejtěžší část tohohle parku a výstup na nejvyšší horu. Jsme zjistili, že jdeme nejspíš blbou cestou. Jdu takovou hnusnou štreku a stejně vypadám úžasně. Tom tom tadadom tom tadadom tom tadadom tom tom ta ta ta. Tady vidět, jak je to v održku. Bylo to top. Snad to vydrží.